Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Subnautica. Snažíme se ponořit hluboko do... to jsou zvuky. Hluboko tady do téhle oblasti. A máme stříbro, výborně. Výborně, to je krásný. Hnedka první limestone nám dal stříbro. My můžeme i takhle začít řezat ten creepvine. Creepvine, hele, ještě tady máme... My jsme hluboko, ne, musíme nahoru. Creepvine se pak používá k výrobě lékárníček. Kde máme náš modul? Tamhle máme náš modul. On ten modul je trošku záludný, protože se hejbe. Ten modul se hejbe a on prostě pluje, no. Tak jako, že není ukotvený, tak je jasný, že pluje. Dobrý. Tak myslím, že máme spousta věcí, které budeme potřebovat. Pojďme si to všechno tady takhle zkompletovat. Prvé rozložíme ty kusy té lodi, co jsme našli. Jsou různě rozházený právě tady pod ní. Dále zde potřebujeme... počkat, co potřebujeme teda. Tohle co jsem taky ještě neskoušel. Dive reel. Ukotví k fyzickému bodu a rozvine se jak proskoumávám. To je zajímavé. Takže baterku a computer chip. Table coral. Table coral jsme ještě neudělali. Baterku postavíme, jasně. A musíme jít najít table coral. To je stolový korál. Ty se většinou nacházejí na ničem ještě. To nejsou ty klasický korály. To by neměl by to být tenhle ten. To je obrovský korál. Měl by to být... tady žádný není, ale... Hele, rybo, pojď sem. Tebe si tak... Tak, výborně, musíme se najíst. Máme teda žízeň, jak... Tady tohle, co jsou. To jsou oni. To jsou ty korály. Nějaký si nabereme. 8 jich vezmeme. Nemáme vzduch, to je taky fajn. Nemáme vzduch, nemáme vodu. Co máme? Budeme mít počítačový čip, a to je hlavní přece, že? Budeme mít počítačový čip, budeme moc hrát hry. A jedno, že nemáme vodu ani vzduch. Tak. Jdeme zpátky. Pojďme ještě teda prvé asi zkusit vyrobit vodu. Abychom neumřeli žízní. Detekovaná drobná dehydratace. Takže nám doporučil počítač, abychom se napili. My dáme na jeho doporučení a napije. Výborně, takže vital signs jsou stabilizovaný. Teď můžeme vyrobit náš počítačový čip. Paráda. A díky tomu můžeme vyrobit Builder, což je super. A Builder se nám udělá zde. A s Builderem budeme moci... hele, tady máme lékárničku, která je prázdná. Teď jsem si toho všiml. S Builderem budeme moci vyrobit... vlastně naši podmořskou základnu. Pojďme ještě... vyrobit sklo, protože já vím, že budeme potřebovat sklo na průlez. Protože když si vezmete takhle pravým tlačítkem, tak vám vyleze, postavíme nějaký koridory, postavíme tuhle tu obrovskou místnost a budeme muset postavit hedge. Na to potřebujeme sklo. Kolik budeme potřebovat celkem?
Postavíme takovou větší zatím základnu. Postavíme takovou už do budoucna, nebudeme stavit jenom takovou místnost, abychom jako měli co, ale postavíme už co se dá. Tak, měď, on to zatím nepotřebujeme, ten creep vine. A nepotřebujeme ani tady tyhle a tohle taky můžeme zahodit. Tak. Co budeme potřebovat k vytvoření fabrikátorů. Dva titánia, tak to je super. Tady nic není. Jinak mimochodem hra se stále nachází v early access, tedy v předběžném přístupu, tedy v nějaké, co to je, beta verze, alfa verze, těžko říct. Hele, rybo, pojď sem. Já jsem kamarád, neboj se. Tak ne, prej ne. Prej nejsem kamarád. A tvůrci na ní neustále pilně pracují, takže můžeme očekávat další a další peče, updaty a přidaný obsah. No. Ovšem, teď je otázka, kde se usídlíme. Radiace. Tady začala blikat radiace. My jsme se strašně moc přiblížili k tomu vraku, to není dobrý. Musíme jít tímhle směrem, od vraku. Budeme se muset usidlovat někde od vraku, protože radiace jako není zrovna nejlepší záležitost, že jo? Myslím, že na tom se všichni asi shodneme, že radiace jako ne. Tady bychom teoreticky se mohli usídlit, co vy na to? Jsou tady sice nějaké divné zvuky, ale mám také pocit, že tady je jeskyně, což nám přidá na prozkoumávání něco. Tam je termální nějaký asi. Tam bude termální stroj. Tam si budeme moct postavit elektrárnu pak. A tady je taky docela hloubka, takže tam budeme moci prozkoumávat. To je super. A jsme docela daleko od lodi, takže to je fajn. Takže si to píchneme základnu tady. Teď ještě záleží, jestli píchneme sem nebo sem. Asi sem ji píchneme zatím. Budeme se moc rozšiřovat, takže to bude fajn. Proč se to celý najednou zaseklo? Ta hra má ještě docela jaksi pár much, pár hodně velkých much, které by bylo dobré vychytat. Zvlášť co se týče teda tý optimalizace a toho výkonu. Protože některé záseky jsou opravdu zajímavé. Tady to postavíme. Přitom hra jako jede stabilně, ona nejede stabilně na nějaký x FPS, ale jede poměrně na hodně FPS, což je dobrý. Ale že by se to drželo nějak stabilně, to se zase říct nedá. Tak, postavíme tady asi náš koridor takhle. Tudy dovnitř polezeme, tak tady uděláme takhle průlez. Můžeme už rovnou, zatím je to teda jako takováhle místnost. Zatím tady nic není. Ještě by to chtělo trošku zlepšit teda to rozlišení těch textur, ale budíš. Vypadá to fakt zatím moc pěkně. Můžeme tady doplnit vzduch, takže nebudeme muset lézt furt nahoru. Samozřejmě nemá to žádnou elektřinu. Tu budeme muset dodat. Tady si
upravíme trošku ten bordel z toho písku. Tam tady zakrývá tu naši plošinu. Tak. Ještě to trošku tady vyčistíme, ještě tam je docela dost bordelu. Je to takovej survival crafting mix žánru. Ono úplně jako stavět cokoliv nemůžete, můžete takhle sice bourat tyhle ty věci, jako že písek a tohle. Zbavovat se toho, ale vlastně nic jiného dělat nemůžete. Nemůžete tam stavět v podstatě nic, kromě teda těchhle svých budov, koridorů a místností a tak dále a tak dále. Což by bylo taky dobrý tam něco, jako nevím jak moc často a jak moc rychle tvůrci Subnautiky přidávají věci, ale doufám, že rychle. Protože je fajn mít co dělat v té hře. Tak, přidáme tenhle, ten koridor. Protože my to rozdělíme tak, že tady budeme mít ještě jednu. Tady dáme ještě jednu plošinu. Máme vůbec ještě nějaký, máme titánium. A dáme sem místnost. Tak. Výborně, výborně, budeme mít tady výhled. Je to teda částečně se to drží. Ale ne, místnost je na základně, ale ta základna je vlastně, se drží na tom písku až dole. To jsem zvědavý, co je tohle za rybu. Co to je, za co jsme to chytli? Můžeme to sníst, přidá nám to 9 jídla, 4 vody to ubere. Left click use a left click eat. Hele nic, pustíme ho chudáka, protože ten mi toho moc nepřidá, toho jídla. Tak, a máme tady první naši místnost. To je krásné. To je parádní. Můžeme si hnedka postavit nějaký, teda ten fabrikátor, protože ten bude sloužit k tomu, abychom vytvářeli věci a díky tomu se osamostatníme a nebudeme muset neustále lézt nahoru do toho našeho záchranného modulu. Problém ovšem je, že jak si nahoře všimnete, máme power 0.0. Budeme muset postavit tady tyhle solární panely. A to potřebujeme titánium. Jeden solární panel bude zatím asi stačit, i když ne, asi možná úplně, ale asi jo. A budeme potřebovat titánium ještě víc. Na to samozřejmě stejně budeme muset jet nahoru. A hlavně pro vodu, protože nemáme vodu. To je taky problém. Máme zase žízeň. Budeme muset zase napít a hlavně budeme se muset najíst. Chytneme rybku? Rybko, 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 rybičko. Rybko, rybko, rybičko. Ne, tak ne. Prej ne. Co je tohle? To jsou taky ryby, nebo? Ne, to jsou nějaký lítající můry. Nevadí. Na to potřebujeme vlastně sůl a máme jenom jednu sůl, už sakra, budeme muset se vydat na průzkum soli. Sůl a korál. Kvarc vezmeme sebou, ten se bude hodit. Co se ještě bude hodit? Kopr máme nějaké, baterky nepotřebujeme a to je všechno tak nějak. Blíč. Tak, každý nějaký úkon v tom fabrikátoru, cokoliv, co kraftíte, sebere 5 power, sebere 5 energie.
a ta se v průběhu času zase dobíjí. Samozřejmě je teďka noc a vzhledem k tomu, že naše loď i naše pak energie pro základnu je založena na principu solární energie, tak v noci to moc jaksi nefunguje. Ale můžeme dělat filtrovanou vodu, ERSEC. Ale co je ERSAC? Nebo ERSAC, ERSEC, ERSAC. Vzduchový, jako... To bude F-Equip? Tady to není. Tohle potřebujeme. Silicon rubber potřebujeme si udělat. Tools, tools, tools. Deployables. Beacon, small storage, grass. Kdy najdeme ERSAC? To by mě teda zajímalo. Jasně, dehydratace. Ale... nabízí to poloviční jenom objem, teda ta filtrovaná. Čistá... dezinfikovaná mikroorganismu. Zajímavé, zajímavé. Nic, jdeme se vydat na lov... potřebujeme sůl, potřebujeme titánium. Potřebujeme víc věcí. Je toho hrozně moc, co potřebujeme. Snad to všechno stihneme. Sůl by se opravdu hodila teďka. Sůl se většinou nachází tady v podobných oblastech. Ale teďka asi ne. Už bude muset zase na povrch, kurník šopa. Já vím. Ty začátky jsou hrozný, protože furt se potápíte a zase plujete nahoru. Je to takový pomalý, je to takový zdlouhavý. Počkejte, až budeme mít ponorku, to bude o něčem jiným. Hlavně, jak si nesmíme zapomenout na jednu podstatnou věc. A to kam... kde jsme postavili naši základnu, protože už jsem jí ztratil. Ne, tamhle, dobře, fuj. Budeme si moct postavit jednu takovou důležitou věc, to je beacon, tedy nějaký jakýsi maják, a díky tomu budeme mít neustále přehled o tom, kde se co nachází, co to je za hnus. To jsou ty... Jo, oni to vypouštějí z toho svého ocasu, tam mají ty koule a... to dělá ty bubliny, které pak prasknou. Dobře. Už to víme. Dělej rychle nahoru. Fuj, ty bláho, tady se potápět, to je docela vohubu. Jako hlouběji, můžeme se vydat tady vlastně z tohohle. Odsaď z naší základny, protože teďka nyní můžeme používat naši základnu jako zdroj vzduchu, tak to je fajn. Jenže problém je, že tady prostě nic není nikde kolem. Hele, sůl, dobrý, sůl potřebujeme. Sůl potřebujeme, to je jasný. Tady je fragment další, Seamoth, ale Seamoth už máme, takže... sakra, to bude hnus nějakej, fuj. Zase... Parchanti to tady na nás plivou. Bude jedovatý určitě. A do toho nelezu. Já do toho radši nepolezu, protože to bude, se vsadím, že to bude jedovatý. To je mi naprosto jasný. Jo, já vím. Hele, tady. Tady máme nějaký vraky. Super! A sůl tam je. No, krásný, musíme. Musíme. Ne, 18, 15. Já bez nože plujeme rychlejc. Já jsem vůl. 9, 6. To bylo těsný. Dobrý. Nemůžeme fabrikátor furt použít. Co potřebujeme teda? Hele, můžeme postavit solární panel. Super, jdeme postavit solární panel. To je paráda. Kde postavíme solární panel? Protože jak plánujeme naši základnu? Já plánuju tady postavit ještě jednu velkou místnost. Tady to prodloužit. A
a tam postavit další místnosti. Takže solární panel by byl fajn asi postavit třeba někde tady. Dá se to tady postavit? Tady se to dá postavit. To by se mělo spojit. S tím. A to by mělo stačit. Vypadá to, že máme elektřinu. Máme elektřinu? Aha, máme, super. 50. To je krásný. Tak, ono se to bude zatím nabíjet. A my mezi tím můžeme jít někam, kde bude něco k jídlu, protože nemáme vůbec jídlo. To je špatný, ale. Tady musíme tyhle rybky musíme chytit. Tak, fuj, pojď sem. Tak, jedna. Budeme muset vymyslet nějaký systém, protože tohle to není dobrý. Druhá. Nom. Tohle není dobrý, tohle není efektivní a je to pomalý strašně. Je to strašně pomalý. Tak, pojďme zpátky na základnu. To bylo zase těsný. My můžeme postavit ještě další srandu. A tou je locker, což je skříň. Postavíme si sklo. Vyrobíme sklo. A se skla a titánia tady postavíme takhle. Náš. Pojď. Tak, skřínka. Výborně. No, není to úplně uzdí, ale to nevadí. Do skřínky pak můžeme naházet věci, které nechceme mít u sebe. Potřebujeme, na co potřebujeme na to bělidlo? Koral sample, dobře, jakýkoliv koral, to je jedno. Takže ten postaví, ten tady odchytneme někde. Ten tady byl. Hele, tady je zase nějaký fragment. Fragment Stasis Rifle, hele, nový fragment, super. Tady nazbíráme teda titánium. Ale potřebujeme ten koral. Au, hele, zub. Zub. Problém je, že on po nás půjde parchant. Kde je ten zub? Kam spadl ten zub? Pryč. Dochází vzduch, jsem zraněný, není voda. Já myslím, že tohle to bude asi všechno pro tuhle epizodu. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle druhý díl ze Subnautiky a my se snad uvidíme někdy příště, pokud tady teda neumřu žízní nebo mě něco nesežere. Tak čau.